Good afternoon from Sochi as we prepare to get underway for the Russian Grand Prix. The championship battle has some time to go yet, but still expect no quarter to be given here on this circuit that made its debut in 2014 and has already seen some classic racing. It's time to go racing then at the Sochi Autodrome, where the long run down to the heavy braking zone at Turn 2 is one of two DRS zones around this 3.6-mile circuit. The other, of course, down into Turn 13. 18 corners make up a lap here today, with an average speed somewhere in the region of 130 miles an hour. And alongside me to take you through it all is none other than Anthony Davidson. This was a circuit that I think, in its inaugural race, got off to a bit of a shaky start, but since then it's really drawn the fans in and become a very popular event. What do you think changed? Well, this just goes to show the importance of fixing problems as and when you discover them. As a complete unknown quantity in 2014, the tyre choice was quite conservative, which didn't really allow much in terms of different strategy options. So it was pretty much as you were from lights to flag. But that was a great learning experience, and we came back the next year and had a really exciting Grand Prix, with battles for the podium going on all the way to the final lap. So hopefully we'll be treated to more of the same this year. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. It's Williams in pole position then, and P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Bottas, Kimi Raikkonen, and Hülkenberg, Sainz, Perez, Magnussen, and Charles Leclerc, Gasly, Grosjean, Sebastian Vettel, and Hartley, Alonso, Ocon, Max Verstappen. They've taken a grid penalty. And Lance Stroll, Ericsson, and Stoffel van Dorn completes the grid. Zdravím vás zase FG61 a dneska vás vítám u 16. závodu druhé sezóny mé kariéry v F1 2018 kariéry za Williams. Tam se mohli vidět startovní grid. Startovní z místa prvního dokonce. Dneska se jsem společně za ten nejrychlejší čas a to mám obtížnosti 94. Nevím, že pojďme se na to podívat, jestli vám nekecám. Ano. Pozor, to zase nevšiml, že přidali Tire Temperature, Surface a Carcass Simulation. Takže 94 a já startuji z místa prvního, první pole position. Takže F1 2018 v mé kariéře. Jezdí na trati, kde jsem získal svoji první bednu v životě. Ale start opět mizerný zase. Ze své bubotu šniči, já Ricciardo a Hamilton. Pozor, trčíme limity. To nechceme, rozhodně. Tady jsem byl dokonce chvíli mimo trať. Ale za to jsem varován nebyl. Teď se to zase ustálilo. Hmm.
tak Daniel Ricciardo jde přede mě, já tady jdu do defenzívy. Hamilton, kterou máme na třetím místě, získal v reálné formě na Mexiko svůj pátý titul mistra světa. Což je jezdec, kterému vůbec, ale vůbec nefandím. A ve mně dokázal nasad tak, že získal pátý titul. No, říkal jsem to, že odjakživa jsem Hamiltona neměl rád. Tady Ricciardo to zkusil přede mě, ale já se bráním. A přibývá se nejrychlejší kola závodu, Grosjean nejrychlejší kolo. A pomalu DRS kolo Ricciardo se snažil dostat přede mě, měl skopené zadní křídlo. A teď bojuje s Lewisem Hamiltonem. Daniel Ricciardo, lídr šampionátu, je z brány Formule 1 za velkým smolařem. Protože má ze všech jezdců nejvíc zastoupení. Varovaný zakončil s Hamiltonem, zase se nic nepoškodil. Ricciardo opět skopené zadní křídlo. Ujel! Ujel se Hamiltonovi. Další srážka s Danielem Ricciardem. A Hulkenberg na třetím místě. Hulkenberg využil toho, že má Hamilton poškozené přední křídlo. A Hamilton máme až na místě čtvrtém. Pardon, tak to je Valtteri Bottas, ten Mercedes na místě čtvrtém. A Hulkenberg, Ricciardo a Bottas. Takže to ERS se začíná na inlap a outlap. Hamilton se zdržuje v boxech. Green flag. A problém. Můžete vždycky problém nebo kolize za mnou. Píšil si kolize a signalizovali to u jednoho hasu. Mimochodem Hulkenberg na krásném druhém místě. Leclerc místo páté. Perez, Raikkonen až sedmý. Svítilo to tam kolem jezdce hasu. Teď konkrétně se jmenujeme Kevina Magnusena. Ale tady Carlos Sainz vyjel mimo tráč. Kevin Magnussen nedokázal zareagovat. Stejně tak za ním Pierre Gasly. A Brandon Hartley se tam spal taky dopředu. A Carlos Sainz defekt.
soutěž bez varování a způsobil pěknou paseku. A Sainz, který příští sezóně brány Efin se pojede za McLarenem místo Fernanda Alonsa a virtuální safety car. Safety car, reduce speed immediately and keep a positive delta. Box this lap. Understood, stopping this lap. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Dneska půjde o bleskovou zastávku. Musí. Musí nastat zastávka pocit a... Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Je celý jedna. Zase do boxu pak vyplání safety car, ale uvidíme, jestli to bude výhoda nebo ne. Strategy complete. See these tires through to the end now. Hazíte ultra měkké pneumatiky. Fialově označené. Probal jsem se sice na 15. místo, ale ta skupina přede mnou musí do boxu. Boxes taky Haas. Až teď je Carlos Sainz na výjezdu z boxové uličky. Tomu to trvalo. A pro výjezdy v boxech. Je tam Sebastian Vettel. Vracím se na body, konkrétně na 9. místo, na čele překvapivě. Ne, to je Carlos Sainz pořád. Na posledním místě. Už se chtěl říct, že na čele byl Nicole Kimmich, že ten byl v boxech. Na čele oba dva Finové, Valtteri Bottas a Kimi Räikkönen. The gap behind us is 3.9 seconds. Lance Stroll taky v boxech. Teď říkám po svišti. A jsem zase první.
tak po zastávkách boxe se to už zase promíchalo, jak je zvykem. Drží si stále první místo. A druhý místě Daniel Ricciardo a třetí Sergio Pérez. Na skok přítěže na Daniela Ricciarda. Teď mě trochu sjel Daniel Ricciardo. Target is plus one. Faster engine modes are available. Kámo, já to tady úplně vožu a už mě dojel Daniel Ricciardo. Lídr šampionátu, který by si tím druhým místem navýšil náskok. Ale on bude chtít vyhrát. A Daniel Ricciardo už je přede mnou. Teďka využijí toho závratného pytle a Verstappen nejrychlejší kolo. Takže Verstappen je hluboko v keli po penalizaci. Už se zdaníženou Daniel Ricciardo a Sergio Pérez. Tudy souboj mezi mnou a Danielem Ricciardem. Pérez toho využil, Pérez se dostal na druhé místo. Pérez je v té druhé sezóně McLaren známý tím, že vyhrál velkou cenu Velké Británie bagem. Když dojel osmý a Sergio Pérez útočí na první místo, zase. A už tam jde taky Daniel Ricciardo. Kámo, tak tohle jsem přehnal. Check your MFD for a new strategy. Kámo. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Jsem na čtvrtém místě. Tak. A nám zase chtěl pléze nakonec. A zase vožu stejný pasáže. Vyjel jsem příliš rychle. Příliš brzo jsem se šlápl.
nový poda. A zase! Lidi, já to tady takhle schytal. To se tady toho za paseku. To je Charles Leclerc, tak. A to se tady urval kolo o moje kolo. A Alex Leclerc je to dělal. No jsem to prezmi ještě neujel. Tentokrát už ale nesmí to volat. Ale já to začekl, já to začekl. A Ricardo ten prostě umí předjíždět. A všechno to se duje. Charles Leclerc na čtvrtém místě. Tak aby z toho takhle zemlo, že nebudu mít na vstupních vítězů. I čtvrté místo byl Ricciardovi. Stačilo upevnění vedení šampionátu. Ale já tady závodím se Sergiem Perezem. Ne, neměníme. Ne! Ale vypadni, jo. Hele, neotravuj! Vypadni! Je, já bych si mohl číst komentáře, kdyby tam mě tam někdo napsat. Teď koukej vypadnout! Kámo, sorry, že... Za to je to ale... Hele, něco jsem si říkal, že mě už nebudeš, když streamuji. Nevím. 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 Už jsem ti řekl, abys vypadla. Já nevím. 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 Já ti dám nějaký CCA na zadek, vole. No sorry, že se, já si teď škrtnu, mě tady Leclerc a musí zát se svojí sejklou, teda tady mě otravuje. No tady mě tady nechaj přímo. No počkej, až bude zát. Nedělej, že ne. Nedělej, že no. Teď si tady musím bránit. Tam já se úplně počím. To je to znamená použití flashbacku. Teď se musím bránit, poslední dvě kola. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Velká mela! Objezu z první zatáčky.
As I said. Cosa se avete uno dei miei stoppi? We advise moving to mix 2, fuel to mix 2. Okay, okay. Víte, co dáme, pane Brenna, které se přede mnou už sedu. Vysedu se na Čeka, ať si jede pro své první místo. A já tady budu bránit místo druhé. Ale když se bráním, útok může Hamiltona. A Hamilton jde celkově s přehledem před Charlesa Leclerca. Najížíme do posledního kola. Máme poslední kolo závodu. A Lewis Hamilton bude útočit! Na druhé místo! Všechno to následuje taky Charles Leclerc. Vázi mi palivo! Naštěstí je to jenom jedno kolo. Jsme na stopě, je rychle. Kráva blbá. Myslím tu svoji ségru. A Hamilton za mnou. Hamilton v poslední útok. Sir. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Tak Hamilton jde teďka sice přede mě. Ten Daniel Ricciardo. A se to plně zvítězí a... Are you alright? Engine off. Ok, troška dost jiné zději, i v tréninku jsem měl problémy s touto zatáčkou. Ještě projedu takhle na jistotu. Tak se v tom konec zvítězí. A tohle si asi udržím. Tak jo. To druhé místo. Po té, co jsem zvládl tu strategii, že jsem udělal se dobře, že jsem se do boxu pod virtuálním safety carem. Další fantastické vítězství pod Force Indy. Sergio Perez tady na prvním místě. A Hamilton nás oba dva doplní, mě a Pereze. Tady se vlastně vedl také s Perezem, ale to je ale ku podivu se raduje. It's time to present the top drivers with their trophies for today's Grand Prix. And there are a lot of people in the paddock very happy with this result. Dvě,
And now let's take a look at čtvrtý Daniel Ricciardo, Charles Leclerc, krásné páté místo nakonec pro něj, šestý Valtteri Bottas, sedmý Nico Hülkenberg, osmý Sebastian Vettel, devátý Kimi Räikkönen a desátý Esteban Ocon. Bod těsně unikl Maxi Verstappenovi. Pak za ním Kevin Magnussen, Lance Stroll, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Marcus Ericsson, Stoffel van Dorn, Fernando Alonso na posledním místě, Romain Grosjean a Carlos Sainz s velikou ztrátou po tom defektu. Tak vy víš, že stromní prozí v Leče zase týče nejtěžšího kola, Alonso taky. Je se Hamilton a Perez zase před Valtteri Bottase. Aby toho nebylo málo, Sergio Perez a Valtteri Bottas stejný počet bodů. Já se tedy na místě 8. 9. Carlos Sainz, 10. Romain Grosjean, Nico Hülkenberg se posunul před Kevina Magnussena a Fernanda Alonso. 14. a dále už je to beze změny. Pohár konstruktérů je Sauber zase před týmem Toro Rosso. Good day today. Tell us about it from your perspective. It's safe to say you're smashing everyone's expectations, isn't it? Nezvětší říká, že mě, možná by mě čekat víc. Do you have any comments about the collisions? Nemám komentáře o kolizi, nechci nikoho nasrat. Well, nechci nasrat žádné oddělení, díky. Tak. Jak z toho taky Alonso měl rychlejší kolo než já. Vývojový bodíky se hrnou. A na obrazovce vidíme okýnko kontraktu. To je 8 tréninkových programů, což bylo velice snadné. Cyk level showmanship. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest you don't. They aren't coming round to that proposal. Česně. Let's try something else. Major a minor. Třeba vystice výš. Proposal accept. Depression upgrade. Zkusí all up. Účinnost pit stopů. A 20% vyšší. Někdy kvalifikace nezvládnou. Zkusí taky 16-16. A to vyšlo přesně. All that's left is to sign the paperwork. You'll be on this new deal from the next race weekend. Výrazně porážím svýho týmu Craigu Lance Strolla. Že si přenastavit na tréninky. A tady u hybridního motorgenerátoru nemůžu a stejně tak to nemůžu ani u turba.
Vodovka 35% po 4 závodech. Můžeme dodělat. What do you think of this one? Větší opotřebení... Větší opotřebení převodovky. Ještě na kontrolní elektroniku nasázím. Tak. Sice teď klesáme ve výkonnostní tabulce hodně dolů. My už asi nebudeme vyvíjet nic pro letošní druhou sezonu, už jenom ponecháme na třetí sezony, kde zůstanu ve Williamsu. Žádný jádrný progres, je to pochopitelné. Tak já vám děkuji, že jste se dívali. A začíná se danou.